Čusan rybáři a rybářky, rybařčata. Vítáme vás u dalšího našeho vydání Max a Martin na rybách. A jsme kde? V Těšinské přehradě. No, zatím jsme nachytali jenom takové malinké rybičky, pídí ryby na dnu, na štiky a sandáty a tak dále. Jo, takže uvidíte, co bude dále. Že? Jo. Tak jdeme na to. Pak si jenom vyměňuješ na vás kusy takové. O, moment, nemám. O, jo. Tady, o, první ryba vůbec. První ryba vůbec. O, ukáž to na kameru, první ryba. Nástražní rybka. Uklika. Paráda. Tak. Dobré, jdem chytat další. No, ale dlouho ne, ať nelekne. Počkej, jdi zpátky. Dávej pozor, bo někdy jak to... Je tam, Majo. No, pojď. Ne, tu jenom ponož. Tak, třeba. A teď to ne, tak. Buď v klidu, nech to tak povolené. Co se dá robit, ještě, že mám doma průky na štíle. Vidíš? A zkus nahoru. No tak znovu, musí se to víc zatáhnout, ponož to celé, tak. Nech to tam. Tam máš ty holůvka nějaké, no, ty jsme Martin, no? Jde mi nějaké holůvky. Jo, jak to zatáhne víc, tak táhni nahoru. Pozor na maďáky, jo. Už? Jo, on je otočky tady nahoru. Tak, no ty jsi šikavný, paráda. Jsi takové, pak mám ještě jinačí. Super! Taky? Dobře. Najednou tě to baví, že? Tak to je taky chytnout. Tak nech. Ahoj lidi. Chytám ryby. No, vidíš to, dobrý si. A? Kuka. Nechoď tak blízko, Maty. No, ještě to bylo brzo. Ryba! Další ryba, dívej se. Perfekto! Mobile. Tak já ti chytím rybu, jo? Dobře, a dej Matyáškovi, dej ať to, ale já se na rybičku. Já ti chytím rybičku, jo? Já bych přišel na papíru. To máš ty ještě jeden malý průdne tady. No, ale si přivážu na nějaký pataček. No, teď jsem. Kde jsi, Milo? Ale oni cítí ty ryby to psa. Jasné. Asi pesce ryby. O, taká velká ryba. Pozor. Kora, a já si mi tež tam cítil. Je malo města na to cítě, pojďte tam. No, naskače. Dobře. Tak já ho dám do kybu. Pozor, dej tam pod bokem. Dobré, vidím dává. Ale když ho chtěl vytáhnout, nebyl vám. Vytomný si, Matěj. No.
takhle lidičky, bohužel, naše smůla se nezlomila, jenom na malé rybičky, tak natačíš to, bo ty se umíš, mi úplně rozčiluješ, more. Dej tam stopku a znovu. Naše smůla se teda opět nezlomila, chytili jsme jenom ty malé rybičky, že? Jo. No, tak doufáme, že jednou to přijde a pak budeme táhat ty mocné ryby, pořádné štiky, že? Jo. Sandáty a tak dále. Jo. Takže snad příště budeme mít štěstí, že jo? Takže závěrem, čauko! Choco.